Baví mě tady extrémně hudba. Už jsem byl předtím i na klarinetismu a bavilo mě to. Workshop Vindissimo je skvělá příležitost pro děti zahrát si v orchestru. Pro spoustu dětí je to úplně první zkušenost hraní v orchestru. Podle dirigování, podle taktovky častokrát ve školách pracují pouze v kapelách, kde je hlavním motorem jsou bicí a vlastně ta hra s dirigentem, s taktovkou funguje úplně jiným způsobem. Přínos pro moje děti je určitě hra v orchestru, protože ne všechny děti mohou hrát v orchestru, ale tento projekt je skvělý, protože jim to umožňuje a mají z toho velikou radost.